bude tak výjimečné, měla by kouknout, kde bydlet, takzvaně. Vy nemusela bydlet pod mostem, tak lidi zbydlí ve škole, bo tam ji nemůžou exekutovat. Bo nejsou tam žádný hovadiny. Tady dělat exekuci a takové ty blbony, že ukradou majetek a to. Přesně tak, je veliká blbost, že tu pitomou budovu ještě nezbourali. Jsme nyní u vchodu jednoho z našich reportérů, Lukáše Stokasy, který díky své pitomé rodině nemůže jít zrovna ven. Až budeme mít čas, tak se připojí k naší reportáži. A nyní to dáme i na stahovák, takže to budete vidět i na stahováku. Znáš stahovák, ne? Jo. A nyní Vlada. No tak já si myslím, že už by to konečně měli zbourat, že bychom se měli přesít na Antarktidu a tam postavit školu ze stěhu. Nestalo by to tolik prachu a